Takže ok, čau to lidi, moje jméno bez kásí tam od dnešního videa a dneska tu máme již desátý díl z našeho let's play z Minecraftu 1.15. Od minule jsem nehrál absolutně vůbec za Kemenu, takže jsem neudělal žádný interiár u těch baráků, který jsme postavili v minulém díle. Každopádně se to pokusím udělat ještě dneska, abych vám to tady na konci všechno jakože předal v tom saveu a mohli jste si to všechno projít. Každopádně, dneska se vrhneme na stavbu tady z těch... To jsou čtyři baráky. Aha, OK. <laughs> tak to úplně teda nevím, jestli to stihneme bohužel v dnešním dílu, protože já jsem myslel, že už tu jsou jenom tři, takže když tak hold nějaký ten barák necháme na příští díl. Každopádně se nám to teď objevil tady ten Wandering Villager, jdeme se podívat, jestli má nějaký dobrý věci. Brown Dye, Hmm. jako ten podzol je jediná věc, která vypadá celkem v pohodě, uh, nevím jestli se podzol vůbec šíří to vážně netuším ale uh, nevím, asi to teďko s ním tradovat nebudu, protože ještě mám dost emeraldů a zatím se na, jsem nenašel žádný vesničany a pustíme se rovnou do věci, která je jasná, musíme dokončit tady tu vesnici, minimálně tyhle dva baráky bych chtěl dokončit, protože Tyhle dva baráky jsou tady na úplně skvělém místě, tady bych potom chtěl udělat teda ten kurník, jak jsem říkal, takže to snad všechno dokončíme dneska. Já dneska hodně budu stříhat, počítejte s tím prostě a nemůžu, nemůžu tady udělat takový progres bez střihu. Každopádně lidi, snažím se vydávat teďko videa každý den. A jo, aktuálně prostě všichni jste doma, je to vidět i na těch zlídnutích, že prostě těch zlídnutí tam je neskutečně moc, já vám za to děkuju. A budu se teda snažit ty videa vydávat co nejvíc častěji, ať máte co sledovat, ať nemusíte chodit ven a ať se vám nic nestane, ať jste v pohodě. Tak jo, já se tu teďku snažím už a připravovat tady ty základy tohoto baráku, máme tu postaven hlavně tyhle ty trámy, které budou vždycky asi úplně ta nejtěžší věc, protože na to spotřebujeme neskutečně dřeva, ale já jsem na všechno takovýhle připravený, takže to bude v pohodě. A reálně jsou tyhle stavby fakt hodně podobné, takže já se vám budu dávat jenom části, které budou nějak trochu záživné, nebo kdy budu něco říkat, protože já když stavím, tak se fakt hlavně soustředím na to, aby se to postalo pěkný, aby se vám to líbilo. Každopádně, a jo, už máme skoro celý tady ten barák postavený. Já si myslím, že tady ta vesnice bude úplně skvělá. Já ještě teda neviděl vaše ohlasy, právě teďkon vyšel, myslím, sedmý díl, a protože jsem se rozhodl teda vydávat ty videa pravidelně. A jo, jsem zvědavý, protože tohle, co video by mělo být, teda když je dneska čtvrtek, zítra je pátek. Takže v sobotu by mělo být tohle video pro vás, jsem zvědavý, jak to všechno vůbec bude, jak to všechno je v aktuální chvíli, kdy tohle co video vychází, protože když jsem se koukal na video, na osmý díl, tak jsem říkal, že snad už to je teďko fajn, jo, a aktuálně to fajn totálně není. A to, toto video ještě nevyšlo, vyjde až zítra, takže uvidíme, no jako, jsem zvědavý na to, jak to všechno dopadne, ale mezi tím vás teda budu zásobovat tajmýma videama, minimálně takhle měsíc by jsem chtěl vydržet, vydávat aspoň. A budu se snažit každý den, nevím jestli to půjde úplně každý den, prostě hold někdy se třeba den vynechá, aby jsem stihl a si nějaký ty videa připravit, aby jsem to nemusel pušovat zbytečně, aby jsem to netrávil zbytečně moc času. A budu se snažit prostě co nejvíc, abyste měli co sledovat, protože teďko vypadá to na to, že doma ještě nějakou docela dlouhou dobu budem. Tak jo, ten tvar je úplně ideální, přesně tak, jak jsem si to představoval. Vypadá to skvěle lidi, fakt. <laughs> jsem spokojený. Tak jo lidi, já už jsem dostal tam ten barák, akorát jsem se teď vrátil sem, protože potřebuji udělat tady ten strop a v tom druhém baráku taky tam nemám vůbec ani podlahu a ten strop u toho druhého patra, takže tam teď rychle zběhneme taky. Každopádně tyhle si dva baráky šly celkem rychle, náhodou a jsem, když jsem teda nemluvil, tak jsem se snažil stavit co nejrychleji a vypadá to, že jo, to, ten barák už je skoro hotový. Jo, tam mi chybí akorát ta jedna lajna, tu dodělám, nebo ty dvě teda, ty dodělám a tenhle ten barák už teda bude hotový. Tak, tady to bude ještě takhle provizorní, protože nevím, jak to tu přesně udělám. A já vlastně musím si to tu nějak upravit, aby se sem jakože nedalo dostat, protože tu vlastně budou ty kurníky a to bylo tady majetek tady toho typečka v tom baráku, takže to tu budu muset nějak vymyslet. A tady potom postavíme nějakou branku, když tak nějak to tady prostě zaděláme, aby se sem nedalo chodit, protože tady to bude vlastně jejich zahrádka, dejme tomu. <laughs> tak jo, já jsem teďko chvilku, chvilku, no teda tak uh, možná hodinu a půl hrál za kameru a stavil jsem. Nechtěl jsem to totálně všechno stavět na kameru, protože tolik chyb, co jsem tam udělal, když jsem to stavěl a musel jsem to znova ničit a znova stavět. Bylo to všechno strašně dlouho. A tada. <těk> ono se to zdá, že to je celkem malý, třeba tady to. A nebo všechny tyhle si detaily taky. Třeba jenom ty detaily jsem dělal půl hodinu z toho všeho. A to jsem tu postavil ještě jeden, dva, dva baráky celý a dodělal jsem tam ty předešlý. tak, tady ten barák já vám to všechno ukážu je z půlky ve stěně, jak vidíte tadyhle a jo, líbí se mi, takový kulatý, pěkný baráček jinak komín má a hodně podobný tomu, který jsme měli v 1.14 sérii, takže to je takový menší easter egg, dá se říct <laughs> i potom jsem tady dal tadyhle schody že se tu jednoduše dá vyjít pěkně, v pohodě, tady můžete taky vyjít tam, strop tam máte dodělaný taky potom tady ten baráček, taky jsem dodělal všechny tyhle detaily, tady vevnitř to je podle mě úplně stejný každopádně, tady ten barák tu taky ještě nebyl, ten jste taky ještě neviděli a ten je úplně stejný jako tamhle ten dole, ten kulatý akorát a že vstup do něj je tajhle, takhle vyvýšený, vypadá to podle mě celkem fajn. Takhle, když půjdeme kousek dál, tak jo, takhle to vypadá trochu z dálky, ale když vyjdeme třeba nahoru, tady potom tadyhle plánu udělat v dalším díle park. Nevím, jak to dopadne, ale snad to bude fajn. A jak vidíte, jo, vypadá to fajn. A teď jsem řekla, tak 10x fajn za minutu. <laughs> Fajn. Ještě teda úplně nevím, čím ty baráky vyplním Jediný barák, který vím, jak vyplním, bude tady ten A to rovnou teda uděláme Protože už tak nějak tuším, co tu budu chtít dát A jak to budu chtít takhle udělat Takže, takže, takže Uděláme to nějak takhle a To je docela dost zajímavý Já nevím, jak to udělat totiž Tak, třeba takhle ne, tam je totiž, tam je vidět, to nechci. To nechci. Takhle ty strany ať zakrýme co nejvíc, protože já nechci, aby tady bylo vidět tady to jungle dřevo, to není úplně moc pěkný. Takže nechci, aby tam bylo vidět. Tak, tady zaděláme tu podlahu, teda tu díru, jak jsme tady zničili. No a tady bych to klidně udělal takhle, jo, prostě takový starší baráček, starší domeček. A nemusí to být úplně extrémně vymakaný, protože jak jsem říkal, se udělat vesnici a když se tady budou prodávat vajíčka, tak přece jenom to nemusí být úplně nějak mega super hustý. <laughs> I když to mega super hustý stejně bude. Tak, no podobně mě to takhle bude vypadat fajn, nebo jsem se mohl dát i sprusový moment, já tady se beru někde sprusový ten, protože nemám žádný sprus teďko u mě. Ale když ho dám tajhle? To nevypadá vůbec a, dobře, takže to tak. No. Ne, já už vím, jak to udělám. Jež já tu nemusím dávat tyhle kravenky, mně stačí sem dát prostě. A třeba ty zprusový tady na ty stěny. Jo, to bude v pohodě, to takhle zadělám. No a po menším rozmyšlení, tak jsem teda udělal tohle, co s tím už jsem teda finálně spokojený. Takhle to podle mě vypadá úplně nejlíp, jak to může vypadat. Já si ještě přidám, přidám teda nějaký další, a, ať. Toto jak jsem to dal do toho craftingu ať to můžu udělat i na těch ostatních barácích, protože to fakt úplně mega skvěle zadělává tady ty místa, kde je vlastně to dřevo džanglový, takže to tam nechci mít rozhodně a takhle to vypadá fakt líp. No a jinak se rozhodně nebojte o to, že třeba přijdete o tu stavbu toho interiéru, protože fakt nepřijdete, já se budu Snažit to teď takhle rychle dodělat po tom, jak natočím tohle video a sestříjem ho, protože než to video vyjde, tak samozřejmě úplně nějaká doba. A mezi tou se já pokusím off-screen dostavit ten interiér u všech baráků, ať se tady máte na co podívat, ať tu máte něco, co můžete proskoumat, co jste ve videích neviděli, aspoň. Já jsem normálně fakt rád za to, že jsme tady tu vesnici, vesnici takhle rychle dostavili, že to nemusím už potom protahovat do dalších dílů a že už to teď máme takhle jde duše rychle za sebou, parádem. Já jsem spoko, sice ty baráky teďko zatím nejsou plný, takže vám to tu teďko nemůžu krásně ukázat na video. Takže vy si, vy co vlastně sledujete jenom videa a nebudete si chtít zahrát ten save, tak hold to uvidíte až v 11. díle, kdy se podíváme na stavbu parku tamhle nahoře. Taková chill zóna. Tu jsme měli v sérii z 1.12 dokonce, ta byla taky už hromadu a hromadu let dávno, dva roky, no ty krás, to už je doma. A někde takhle, na, až na tady tenhle vrcholek bych chtěl mít park, možná nějaký jezírko, menší potůček a ten potůček by potom vedl třeba sem, nevím, a uvidím. Jinak jsem ještě off screen a před minulým dílem tady připravil místo, kde budeme dělat další věc, která bude celkem cool a to bude a tady je tunel, kudy poteče voda a poteče to sem. Tady to celý zase bude zaplaven a bude to tamhle už vytýkat ven tamhle do moře. Jo. Jo, tamhle vlastně bude ta výpust, poteče to sem, tady bude zase velký prostor, kde bude mo moc mít nějaký ryby a tak. A tady bude menší hráz, myslím si, že je možná až tadyhle na té úrovni, anebo jenom tadyhle. Tady to potom poteče ven a zpátky do moře. Yes, to bude super. Jednoduše řečeno, máme fakt milion plánů, co tady v této sérii budeme dělat. A jo, já vám děkuji, že jste koukali. Dnešní díl byl úplně úžasný, dokončili jsme všechno, co jsem chtěl. Kámo, už se nám to tu začíná rýsovat jak nic, ty koukejte na tu vesnici, už je to úplně obrovský. No nic, já tam ten díl už nebudu prodlužovat, asi nebyl zase tak dlouho, jako bych chtěl, bohužel, a jsem ty stavby stavil za kamerou, ale jsem to proměnete, příští díl asi rozhodně tadyhle s Tím vyhrajeme tím vyhráme na kameře a jo, uvidíme se zase někdy příště, <laughs> čau čau.